Zabaviť, bo nestiehame. Čo vám poviem? Veľké obrazy slavných mistrů z doby zbierky svetových galérií a v kópích přinášejí tam jednou paletu štetce a prozu dlouhých a bezesných nocí, kterých si nedáme co říct, i když jsou třeba už dávno pryč. A tak dál stále hledám tu skrýž, kde mi nikdo nikdy neřekne to proklaté, hele mladej, co vyvádíš. Ale třeba ten mladík tancuje šíleně, kouzla ho snad tarantule, nebo co? V sobotu se těším na zábavu, hlava se mi točí z toho davu. Jsem totiž jediná. Efi, nejhezčí. Stětina, zábava začíná, tak trada! Richard Reti. Yeah.
si rovno začneme. To už basničky dochádzajú. Dobre, počkaj. Teraz co? Či? Cesta rajskej smrti! Milióny rokov žil som v kovovej truhle, uzavretý v úzkých chodbách, opustených krýb, poskával som sa s posolkami, váľal medzi odpornými plazmi, umrtvolák v rozklade, cestu rajskej smrti, cestu upekelných húk, s morbidnými predstavami záhrobných budov. Dáme, ne? Či?